Tak, zdravíčko lidi, a jsme tu opět na bezeném kanále. Tak, a první bude na sadu Mike Loss a řekne nám, co stojí pravy. Tak pojď. Zdravíčko, jdeme do Zlína na zimní Master Summer. Ano, a já doplním, že to úplně není tak čistokrevný. Hello, hello. Čistokrevný Master Summer, protože se to spojilo s jednou tour trashovou, která se jmenuje Headbangers něco. A tam jsou jakoby čtyři trashové kapely, Exodus, Dead Angel, Suicide Angels a Sodom. A to se připojilo vlastně k zimnímu mástru, takže z toho vznikla takováhle směsice. No, tím pádem už jsem jakoby přivítal teda hlavního účastníka Mike Losse, kterého znáte z videí, velice oblíbeného. Tak. Zdravíčko, podlova je dobré na kanálu bezemí. Ano, poznáváte hermelínového krále Petra Čermuse Čermáka, kterýho jste mohli vidět třeba na minulém Brutale, anebo jste ho mohli vidět v knajpě právě v Kladně, kde tam do sebe cpe několik hermelínů. Tak, to by byl úvod. Samozřejmě jdeme vlakem, už se nacházíme kde? Kolín, ne, tam už jsem byl. To už bylo. Pardubice. Pardubice, tak. Pardubice. No a samozřejmě obligátní otázka na vás. Nebude kapely z Pardubice. No, přesně. Já to mám celkem jedno. Tak, takže Mike Loss, první topová, a pak můžeš dodat jakoby je další. Je Atlantis. Ano. Suicide Angels, Nazareth. A ty trešovky jsou taky samozřejmě. Tak, výborně. Tam taky vážený, u tebe je to úplně jsem jasný, v stejně se řekneš první asi, Dead Angel, to je mi jasný. Já to nemám tak nějaký... Ne, já bych musel vyměnovat. No, dejme tomu Dead Angel jako vítězí. Tak. No. Jasně. No a za mě můžu říct samozřejmě Suicide Angels, druhý byl Exodus. Byste měli psát, co měli udělat. Třetí Dead Angel, čtvrtý Sodom. Ale myslím si, že i ty... Myslím si, že i ty Sodom budou dobrý. Teda Sodom. Já jsem hlavně vzal Epičku. Ty jsou ve čtyřech, že jo? No. Vůbec ale nevím, hlavně i ty Nazaret, že taková klasika. A pak tam ještě hraje taky Kradl a Pil kapela. To nevím, jestli chcete vidět, nebo jestli budeme do hospody. Tak je to takové, jinak lidíme se natřese ruka, to se třese vlak. Jo, a ještě pak ta poslední, pak to ukončím. Představíme vám Proviant, protože samozřejmě bezedný James je kanál kvůli tomu, že se to týká chlastu, že to je bezedný. Takže tady máme, to můžeme říct, že specialita tady magnáta hermelínu. To je ovocný čaj. Ovocný čaj. Ne, to je pecherovka originál, smíchaná s tonikem, takzvaný beton. Pak. Količka, to se nedá. Ale dá, to nedá. No a Michael, můžeme říct, že jako, než to moc chlastal. Já jsem ještě poznamenaný, ale že taká... Tady můžeme ukázat, s čím to je originál, aby jsme neukazovali jenom kolu. Tady mi to úplně samotný. A tady máme, aspoň máte na kameře, naší letušku. Letuška, ne. Tak. No, tak počkej, zhodnoť. Online, TV online zhodnoť, jak ti to chutná. Dobrý, ne, tak... Jo, dobrý? Mac, no a Michael tady ještě se pokoušel udělat Slayera z Havany, udělat Cuba Libre. Jo, bude. Takže si myslím, že to máme... Až, počkej, ještě chybí. Ještě vytáhni poslední flaštičku, ještě jsme zapomněli. Aby, počkej, ne, ještě jsme zapomněli na další, jen ty vole, normálně tady toho je, lidi. Ne, to ne, ty vole. Tak počkej, než si to vytáhneš, tak já tady aspoň ukážu klasický Desperados. Chucené pivo z Tequilou, kdo nezná. Samozřejmě to je všechno sponsoring, jo, jak bych se nepředstavoval. Tak a to nám zaplatilo cestu, to je ta společnost, takže musím vypromovat. Becherovka Lémont, to taky cvakneme. No, takže máme to Habaděj. No a budeme tam takzvaně... Takzvaně za nafasujte. Takzvaně vydá při nás v Přerově, počkejte. Ticho na place. 11.13, pak se budeme přesouvat autobusem do Zlína. Tam se dáme se obídek, čo? Teďka seš na nějakou housku a má hlad. No a... Můžeš to přechlastat? Ještě tady vypromujeme
Pojď. Výborné. Já se na tebe vysunu, vole. Ne, co to je? Výborná bůlka z byly, tyjo, za... Ale to fakt vypadá, jak to je bločná, ale počkej. Tak pojď. TV online ochutnávka. Máme to i kulinářský vlak. Tak to je úplně z jiné planety, tohle strach. Ty jo. Mm. Tak kolik bys tomu dal 1 až 10? Jako... Desíčku. 9,5, jako... Ty jo. Jednou kusu. Tak to je masakr. Bomba, bomba. Jinak ty lidé po nás divně koukají, ale co jako? My to máme takzvaně uprdele. Ne? No, že ten Zlín, jo, pak vidíte taky hlavní celebrity, moravské... Ano, moravská divize, bezemného divize. Moravská divize, ano. Tak a to, já jsem i. Tam bude Radek Ali, Bor. Jak je znáte? Hrad Kosteboros. Z Brutalu, ale Jočku Tyště. Počkej, jo. Když já to ukonču, má to akorát dobrých 5 minut nebo kolik. A ozveme se až... U dalšího vstupu. U dalšího vstupu u Bobítku. No a u vstupu vlastně před tím, před koncertem. A pak už ne, pak až možná až před odjezdem. Protože mezi kapelama se můžeme natáčet, nebudu. Ne, to si zaplaťte vstupu.